Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft a jak možná z názvu videa poznáte, tak dneska budeme dokončovat mazlíka, já doufám, že to zvládneme dokončit. Jsem připravený na takovou hodinu, hodinu a půl nahrávání, protože než to zvládneme dokončit, tak to bude trvat. Kdo neviděl livestreamy, tuším, dva už byly od minulého dílu, tak jsem za prvý jsem tady upravil tuhle střechu. Udělal jsem ji takhle teďkon, líbí se mi to takhle víc a hlavně to osvětluje i tady ten vršek té střechy a tady dole v podstatě není rozdíl, takže to si myslím, že je OK. Potom jsme dodělávali, já si jenom napápnu, potom jsme dodělali v restreamu tamhle tu cestu vlastně k mazlíkovi a dneska bude teda úkol nějak postavit tady toho mazlíka, no. Ideálně asi tady udělám někde přepážku. Možná ještě dál, možná tady to ještě skopneme takhle o jeden, možná o dva. Ono to nemusí jít úplně, já to nechám takhle. Ještě to promyslím, až tady budu stavět. A normálně tam klasicky uděláme jakože dveře do místnosti a bude to klasická místnost. Challenge potom bude udělat ten kopec, aby to zase nebylo v tom vidět, jo. To znamená, tady možná bude tunel úplně. Možná bych tady mohl nechat úplně jako tunel a tady to nechat otevřený. No, bude to vtipný. Každopádně, tady to už mám skoplý, to mám připravený. A potom si ukážeme, já jsem se samozřejmě připravoval za kamerou, ty live streamy nebyly jen tak a i jsem hrál dost za kamerou. A je to z toho důvodu, abych si natěžil dostatek materiálu potřebného. První věc, co budu potřebovat, je hafo kvarc bloků, který jsem si tady teda natěžil. A pak jsem se rozhodl, že ještě mazlíčka trošku upravíme, frajírka. A vezmeme si tady lapis a uděláme si ty modrý bloky, protože se mi líbí víc a použijeme i jako do toho nějakého designování tam takhle, tak. To by mělo snad stačit, tady to uklidíme, tak a může mít. Doufám, že to zvládnu. Vůbec si nejsem jistý, vůbec nevím, jak to udělám. Já jsem původně přemýšlel nad různýma možnostma a nakonec jsem si řekl, že bude asi nejjednodušší udělat nějaký design, jakože, tyjo, ne, jo, je mrtvý vlastně, jo. No ještě jsem si zapomněl vzít ty sandstony. Tak sandstony mám, vzal jsem si i nějaký dřevo, kdyby náhodou, a já teďko musím vymyslet, jak to udělám. Já každopádně střecha by měla být bílá. To určitě, protože bílá střecha jakoby dává opticky jakoby, nebo opticky to potom vypadá, že to je jakoby větší než je, což já potřebuji. Ještě se potřebuji podívat, jestli tady na tom fialovém není něco, co bych mohl schodit, abych tady něco nerozbil. Ne, není tam nic, takže tohleto já dám pryč, tuhle tu barvu a dám tam tu modrou. To bude první věc, kterou udělám, protože to se mi nelíbí takhle. Já jsem si myslel, že to bude trošku jiná barva. A tahle ta barva není OK. Tak, pojďme. Pojď, tahleta je OK, to je ona. Pojď, modroušková, pojď. Pojď, hop. Tak, ještě nahoru. Tady to odkopnem. Nice. Tak. Takhle, tady to můžu takhle. Tak, super, zase úplně. Nechci úplně. Hop. Tak a hop. Výtečně. A tady ještě. Tak a tohle to podle mě je úplně přesně ta barva, která tam byla předtím. A která se mi tak líbí. A já bych tady asi udělal ještě jednu věc, a to je taková nějaká jakože línie někde tady po straně. Každopádně, pojďme udělat to, že podlahu dáme klasicky sandstoneovou. To si myslím, že určitě není špatný základ. Uděláme sandstoneovou podlahu a od toho se odpíchneme dál. OK, tak to by šlo. Každopádně, určitě uděláme jednu změnu, kterou jsem si všimnul hned teďko na začátku. A to sice, že tady to takhle odkopnu a tady dáme bílý, tady dáme kvarci bloky. Takže ty sem takhle plácnem, ať to jakoby koresponduje zase s mazlíkem. A teď já tady, jasně, v pohodě. Perly, nejlepší věc, to já mám jenom jednu už. No každopádně teďko už bych neměl nikam spadnout. Tak, to si myslím, že bude fajn. Budeme muset tady vymyslet nějaký osvětlení, jo, ještě. Protože když se podíváte, tak tady to je dost tmavý. A teď ta zeď by měla být jakože tady, jo, tady by měla být takhle zeď. Tady měla být takhle. A teď si nejsem jistý, jestli to udělat tady jako tu zeď, a nebo ji posunout ještě dál, jo. Já bych tady možná chtěl udělat nějaký, jakože takhle zdát dvě bedínky. A mně to přijde takový, aby tady bylo jako prostor. Jo, já bych možná tu stěnu ještě posunul. Případně bych tady to jakoby protáhnul, ten kopec by protáhnul až sem dolů.
A tady bych udělal klasický tunel, že by tady nebyly žádný dveře k Mazlíkovi, že by se tady prostě přišlo a byli byste u Mazlíka, no. No ale tohle to ještě posunem. To dáme ještě o jeden dál, to se mi nelíbí takhle. Tady ještě na to máme sandstony, tak to tady ještě posunem takhle. A dáme to až ještě o jeden dál tady. Tady bude ta stěna, tady bude stěna. Tak, podsaď bude, takhle, šup, a tady bude vlastně tady. Tak, my potřebujeme dojít k Mazlíkovi a tam potřebujeme, aby to vypadalo, jakoby, aby nebylo vidět ven, že jo. Což znamená tohleto. Třeba, ale tady se mi nelíbí, že pod tím je prázdno, ale ok, smířím se s tím. Tak, takhle by to mělo být, což znamená, já přijdu, to správně. Tady vylezu, možná bych tady měl dát ještě, možná tady dám bílý ty, možná tady to ještě upravím. Tady teoreticky bychom to mohli dát úplně okolo, rozhodně tady bude muset dát nějaký inteligentní světlo, to je jasný. Zatím to necháme takhle, se nám tady nic moc nespawnuje. Já se půjdu každopádně vyspat, protože bych nerad riskoval, že se mi tady něco spawne a zničí mi to moje dílo. Tak, takhle, teoreticky by tady mohlo být dřevo, jakože, to by taky nevypadalo úplně špatně, když to je takhle, co asi korespondovalo s tím, můžeme dát tady dřevo, můžeme dát do okrajů i ty, i, nebo bílý, ne, dáme tam dřevo, a to asi koresponduje s tímhle, musí to jakoby přeci jenom pořád být v mém stylu, musí to zapadat do toho celkového konceptu, ale na druhou stranu to asi musí zapadat do konceptu Mazlíka, takže to, no, takhle ten blok tam je určitě super. Tak, takhle, to si myslím, že by mohlo být OK. A tebe dáme pryč. A pojďme ještě tady. Tak. OK, já zase potom, až budou nějaký nudnější části, jak to zrychlím, ale teď, když přemýšlím, tak si říkám, že určitě to stojí za to vám to nějak nastínit. A sem bych dal schody. A tady bych určitě udělal schody taky. A jsme tu, pak si tam stoupneme, já jsem teďkon vypnul, což znamená, teďkon tam nemá nic, čím by se to plnilo. A tady mě by se líbilo udělat teoreticky, já to ještě tady plácnu, udělat ještě možná jednu, nebo uděláme dva pruhy. Jo, mě by se líbilo udělat jakože pruhy tam. Já vám ukážu hned, co myslím, co mám na mysli, tebe dám pryč, pojď. Dáme to celý pryč tady, já se s tím tady nebudu patlat, pak to dostavíme stejně. A udělat jako něco, možná bychom tam mohli dát i osvětlení. Tak a hlavně možná by bylo fajn, že by to jakoby stoupalo, jo, k tomu Mazlíkovi, ten strop. Že by jakoby měl stoupající jakoby úroveň. Takže teďkon to dát, jenom že to pak bude vypadat divně ty pruhy. Hele, tahle jsou ty. Tahle se mi spawnuly, já se jdu radši vyspat. Vezmu si radši ještě nějaký věci. Tady už poměrně další zombík. Jak to, že nefunguje moje zombotrapka. Protože tady ty zombíci vůbec po něm nejdou. Doufám, že mi ho nezabili. Je tady. Sakra, chlapi. Chlapi. Tady ho máte. Počkej, pojď. Pojď. Zombíčku. Pojď a pojď sem. Pojď sem, to mě zajímá ještě. Pojď, hele, tady ho máš. Počkej, uvidíme teď. Jo, tak ten jde po mně. Tak to nevím, proč to nefunguje, na to se budu muset ještě podívat. Každopádně já se jdu teďkon vyspat teda. A ono je to hustý, ono teďkon každý tmavší místo, tak se tam hned spawnujou. Vezmu si nějaký věci, hned tu budu. Jsem zpátky, už běžím tady do svojí tý, ale já ještě tady musím zabít tady ty vyťunčence, už jsem jich zabil fakt hodně. Všude, v každém koutě malinkým se mi naspawnuje něco normálně. Tak, A teď, buď to můžeme udělat tak, že tady, no sakra, že tady ta střecha jakoby bude stoupat, že ji uděláme takhle, to asi nemá smysl, i když no, počkej, jak se tady načrtneme si to tady, musí to jít do téhle úrovně, tak, tady bude potom střecha, tady v té úrovni bude střecha, tady, tak, což znamená, když by to mělo tu klesající úroveň, třeba takhle po dvou. Tak tady už bych to níž jakoby nechodil. Možná ještě o jeden, takhle. Takhle, když by to bylo. Já to zkusím vyplnit. Ať vidíme, jak to vypadá.
Takhle. Tak, jak to vypadá, když sem přijdu takhle, když to představím, já jsem nevzal ty, to nevadí, ty schody. Já jsem na tím plácnu ty bílý, to nevadí. Tak, ty jsem chtěl dát samozřejmě trošku sem takhle. Tak. No, možná bych sem dal sklo, to ještě rozmyslím. No, tam stejně budu na to koukat, asi to dám takhle jako. Tady dám takhle dva pruhy. Se pak bude, ale zase k tomu kopci to potom půjde líp. Asi jo, asi to uděláme takhle. Počkej, já se napápnu. Asi to uděláme takhle. Jo. OK, akorát nevím ty pruhy, nebo je udělat. Nebo ho udělat takhle, jakože. Šup, tady. Jo, a tady to nesedne, ale. Jasně, já to mám špatně. Okidoki, tak to musíme předělat. Tak to není dobrý. To není dobrý, protože... Tady to je zle. Tady to musí jít o jeden míň. Tady to je taky zle. Tady to je všechno zle. Tak, tady musí být dva. Tady dva. A tady takhle. Tak. Teďko je to správně. No, a tohle to tím pádem... Počkej, to vydám pryč. Co jsem to zase vymyslel? Pane bože, co jsem to zase vymyslel? Je to správně, nebo to není správně? Pojďme udělat střechu. OK, jsem zpátky. Nakonec jsem se rozhodl, že ta střecha bude jenom z části takhle sešikmená, protože potom by na mazlíka bylo špatně vidět. Takže bude takhle, aby bylo na mazlíka hodně pěkně vidět, tady už by mi to potom překáželo. Každopádně, sežralo to strašně moc kvarců. Já se teď jenom dojdu vyspat, vezmu si asi další kvarc a dodělám to velmi rychle, nejspíš nějakým střihem jenom. Abychom se hlavně vrhli na to designování toho stropu. Věřte nebo ne, ale už nahrávám skoro 30 minut. Takže je to velký masakr teď tenhle ten díl, vyžaduje si hodně energie, ale určitě to za to stojí a myslím si, že to je hlavně potřeba, že už toho mazlíka musíme dotáhnout do konce, už se s tím fakt crcám strašně dlouho a je to prostě nutný. Tyjo, tady někde se mi spawnujou prostě tím tělo. Tak kolik mám, ještě 300 kino. To není úplně hypermoc, ale tak no, snad nám to stačí, no, zatím, no, musíme to dodělat, tyjo. Že on je u těch, u krav. Že on byl u krav, frér. No, ještě musím vymyslet, já musím dodělat nějak ten strop. Rozhodně vím přesně, kam dám osvětlení. To 100%. A proč tam tady dvojitě takhle? Jo, jasně, tady jsem si to byla jenom podpěrná tady ta. Takhle. A ty osvětlení, ty budou krásný tady, když dáme sem do těchto těch míst, takhle. Aby to prostě osvětlovali. Nic, jdu to dodělat teďkon a až to bude hotový, až bude tohleto komplet hotový, tak se zase přihlásím zpátky. Jsem zpět, skoro to mám hotový, akorát mi došly kvarce, nicméně já bych tady stejně chtěl udělat nějakou tu lineu, takže ji uděláme nejspíš asi v polovině uděláme takovou jako lineu. Já si tady akorát vezmu tyhle ty věci, takhle a bude teda tady. Tady v té úrovni bude takhle taková lajna. OK, asi to mám hotový. Tady je možná těch redstone lamp až hodně, protože ono přece jenom po většinu času tady to bude svítit. Ještě určitě přidám redstone lampu sem a na druhý roh, ale jinak si myslím, že by to mělo takhle stačit. Už nahrám strašně dlouho, ale ještě bych chtěl aspoň začít ten kopec nějak a pak už to dodělám za kamerou, už vás tím nebudu díl zdržovat. Jinak ono tady odsud to vypadá, jakože ten strop tady překáží, a když si pak stoupnu sem, tak to je úplně akorát, myslím si, že takhle to je fajn. A tyjo, dalo to teda strašně zabrat. A líbí se mi, jak nejsou právě tady odsud vidět ty redstone lampy, jo, jak se nevidíte ty redstone lampy, které jsou vlastně tady, což je fajn a ono, až to bude celý rozsvícený, tak to bude vypadat taky dobře. Možná ještě někdy, nebo respektive 100% přidám nějaký redstone lampy. Já už jsem si sebou vzal i hlínu, nicméně já se jenom skočím rychle vyspat, protože, a tady to nevezmu, tam nedošánu, protože už je zase noc a oni se tady spawnují potvůrky strašně moc a vrhneme se na to designování toho kopce. Hoříte co? Hoříte? No jen schoř. Tak umři, ty taky, ty už jsi umřel a ty jsi taky umřel, výborně.
Tak, já sebou něco mám tady, nějaký věci. Tady si dám nějakou hlínu, tady si dám nějaký šutry. A. Ty jo, těch tam je. Ty jo. Raz, dva, tři. Ty kráso, asi šest. Wow. No, jak tady teďkon, kde začít? Tady to asi budeme muset zakryt tady sem, jenomže já si tady nejsem úplně jistý. Jakože jestli to tady chci, nebo jestli tady nebudu chtít stavit něco jiného, jo. Takže já bych to úplně jakože ideálně skopnul tak jakože... No, no musíme to tady zakrýt, každopádně, musíme. Takže pojďme tady udělat, tyjo, to bude strašně trvat. Ty kráso. No okej. Okay. Ale já tam nedošahnu, jo. Takhle. Došahnu, hele. Nice. Tak pojď. Tak takhle, tady uděláme nějaký návrh takovýhle. Nějaký základní, takhle. Tak. OK, uděláme si nějaký tady, nějaký takový jako pomocný body. Na tomhle je hezký, že to fakt můžete stavit, tak vás to napadne. A čím nahodilejší a čím nezvyklejší, čím prostě nahodilejší to je, tak tím to vypadá přirozenější. Takže už jakoby je to asi můj několikátej kopec. Takže si relativně věřím v tom. Tak, hlavně tam nesmí moc jakoby ostrý nějaký hrany. Tak, takhle to mohlo jít. Tak, okej. Okay. To nevypadá špatně, takovýhle začátek. Tak, tady to můžu vyplnit šutrama. Já to tady určitě vyplňovat, no, ten kopec asi vyplňovat nebudu, jo, ale... Takhle by to asi šlo, ne, když si to představíte. Jakože úplně kopec, takhle nahoru. To si myslím, že je fajn. Pojďme postupovat dál, jo. Pojďme tady to nějak... Takže, moment, tady rozhodně musí být takhle. Tady to rozhodně musí být takhle. Tady rozhodně nějak to musí být zadělaný, jakože... Relativně, to není... Tak, takhle. Takže klidně takhle spojený. Výborně. Tady bude tunel teda. Pojďme si říct, že tady bude tunel. Který povede až k tomu. Jo, že já sem jenom takhle přiběhnu a jsem tu. Nebudou tu žádný dveře k mazlíkovi. Bude to otevřený svět, takže já si tady udělám... Takovou základní jakoby kostru. Tak. Která taky nebude vidět. Ale kterou vím, že mám pokryt hlínou, že jo. Že tady bude ještě jakoby tunel, takže tady takhle bude nějaká kostra. Toho tunelu, tu si uděláme tady tady šutrama. Tak. Takhle. A takhle vlastně tady bude takhle, tady bude tohle to potřebuji zakryt. Plus minus autobus. Tak, výborně. Tady takhle dolů. Šup, šup, šup. Tebe dám pryč. No. Rozhodně uděláme teda tohle. Počkej, já jsem dal špatně. Tak ještě o jeden potom tady. Tak tady vlastně tenhle ten tady nemusí být. Ten může být takhle klidně. Tak, takhle tady potřebujeme nějaký... Já bych měl začít od zhora totiž. Já začnu od zhora. Tak, tady to máme takhle, první udělám nějaký, když ono to nepůjde dělat, musím prostě dělat nahodile hned od začátku. To nepůjde nějak jakože obelstít. Tak, ne, nespadni tam. Šup, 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 šup. Ty jo, ne. Tak, Pedro. Já chci mít aspoň nějaký základní muster. Tak. Tyjo, tak tady budu padat hodně dlouho, hodně často. Takhle tady. Takhle. Ono, možná si měl začít od spoda. To je vončo, to je ono, takhle. Takhle je to fajn. Tak. Tak, tady tebe dáme pryč, dáme to takhle, jasně, tady pryč. Takhle. Super. Počkejte, to bude vypadat skvěle, geniálně úplně to bude vypadat. Haha, nice. Tak, co teď tady? Tady to je moc rovný. Tady to potřebujeme nějak rozhodit. Tak, super. Tady uděláme takhle nějaký jakože... No a tady to budu muset dát ještě vejš, jo. Protože já pojedu tady z té
tady z té vejšky takhle. Tady uděláme určitě nějaký takovýhle vyťuntěnec. Tak tady uděláme si pomocnou čárku takhle, pomocnou línii. A teď jeden tady to trošku takhle jakože. Tak, to je ono, to je ono. Takhle tady to je moc rovný, tady to bude muset nějak ještě to rozhodit. Tebe dáme pryč třeba, co? A dáme místo tebe takhle ten, tak. Výtečně. Ty jo, ale dochází mi jenom mé hlína. Nicméně, já jí mám strašně moc, jo, ale jenom, že jsem si myslel, že ji teda nebudu tolik potřebovat úplně. Co jsem si to myslel, já Čuňťa, tak. Tady to můžeme takhle propojit nějak. Šup, šup, šup. Tady to ještě budeme muset určitě zvednout, no, tady už můžeme jít takhle nahoru. Takhle. No, pryč. Pryč s tebou. A jedem. Au. Au. Ale není to špatný. Není to špatný. Hele, když se na to mrknem, to cítím, že to je dobře. Že jdem dobrým směrem, no. No, to víš. Ono až to poroste. Je to tady. No, je to tady takový. Hodně budeme to muset trošku malinko urovnat. Je to takový hodně. Hodně. No, je to divný trošku. Budeme to muset trošku vylepšit. To nebylo úplně. To nebylo úplně ideální. Tady ty jedno body takový jsou zvláštní potom. No, každopádně, já už to pro dnešek ukončím, už nahrám strašně dlouho. Já to asi dodělám za kamerou nebo v nějakým z live streamů. Já se omlouvám, ale fakt už to trvá strašně dlouho. A rozhodně v příštím díle už to bude hotový. V příštím let's play už to bude hotový. Mazlíka ještě spouštět nebudem, jo. Mazlíka budem spouštět, až budu mít mobtrapku, až budu mít spoustu jiných věcí. Ale chci ho mít takhle už připravený, jenom do něj naházet suroviny a v podstatě jedem, jo. Takže teď jsem tady udělal spoustu práce, tyjo. Od té doby, jak jsem se začal loučit. Tak se na to ještě pak podíváme. Ještě to tady, hele, tak. Teď ono to bude jenom takový to hraní, jo, s tím, už potom. Tady ta je moc taková drsnej, tady ten taky, tady taky. Ale tak úplně drsný to být nemusí, takhle. Ale jinak to nevypadá vůbec blbě, podle mě. Tak, tady dáme jeden. Tady rozhodně dáme jeden. Tady dáme jeden a tebe dáme pryč. Tady to ještě zvýšíme takhle. Tak tady dáme, hele, tady musíme dát. Ukaž, jak to vypadá. Jak to vypadá z dálky, moment, já se napápnu. No, no, to není tak blbý, ne? To není vůbec blbý, wow, to není vůbec blbý. Jo, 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 ono to půjde, to není vůbec špatný tohle, to není vůbec špatný. To není vůbec blbý, tady tu jednu se mi nelíbí, mi se nelíbí ty jedny. Jo, ono to půjde, ono to půjde. OK, někdy v livestreamu to dodělám. Každopádně já vám moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že vás dnešní let's play bavil. Pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to opravdu strašně moc rád a já se na vás budu těšit v příštím let's play, kde vám tedy ukážu už hotovýho mazlíka. Ještě tady uděláme nějaký technický přístup a nebo možná taky ne, to ještě promyslím. Každopádně děkuju moc, mějte se fajn, budu se těšit příště. Ahoj.